Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u posledního dílu ze série Cities Skylines. A jak jsem v minulém dílu slíbil, dneska si dáme hodinový speciál a budeme dobudovávat tuto čtvrť, respektive řečeno, my už jsme tuto část čtvrtě postavili, čeká nás dneska osadit tuto čtvrť a tady v tomhletom výkusu jsme si slíbili, že si postavíme nějaké trolejbusové nádraží s přestupním uzlem, asi i na tom metro, takže uvidíme, kam se dneska dopracujeme a když se tam nedopracujeme dneska, tak už si nejspíš nikdy. Každopádně to metro bych tam natáhl tady votáť a udělal tam mezi zastávku, to asi snad nebude takový problém. Každopádně, my tady budeme teda doobydlovat tuto čtvrť. Pokud nám ještě zbyde nějaký čas, tak ještě začneme obydlovat tuto čtvrť tady. S tím, že tady jsem to zapomněl trošku srovnat a já bych to tady ještě možná trošku maličko aspoň předtím srovnal, protože je mi úplně jasný, že bych na to pak zapomněl. Tady výslovně jako úplně nechci udělat jenom placku, jo, a tady ty hory, co tady jsou okolo, nechám. Ale jedná se mi o to, aby jsme tady neměli moc velký sráz kvůli některým typům budov. A hlavně bych rád tady tuhle tu čtvrť nechal takhle v dulíku, jakoby jo. To znamená... asi nějak třeba takhle, tady bychom naopak zase možná... mohli nechat takhle ten dolík a že bychom tady potom třeba vedli ty trolejbusy někam nahoru, to ještě uvidíme, to je problém budoucího Deimose. Já bych asi začal budováním toho trolejbusového nádraží dneska. To je takový asi problém number one. A myslím si, že tady máme i relativně dost místa na to. Akorát si myslím, že když tady zbourám... tohle mám to od někud jinud ještě napájený. Nemám, hele. Tak já to napájet asi budu odsáď. Možná bych tam viděl i přestupní uzel na tramvaje, protože my je vedeme tady, ale nevím... ještě si to rozmyslím, protože se mi to úplně zatím nepozdává, jak by to dopadlo. Takže ještě uvidíme. Už tahle ta tramvajová linka je totiž relativně dost vytížená, což tady krásně můžeme vidět, kolik tady těch tramvají fakt jezdí. Koukal jsem, že i docela lidi ty tramvajové linky využívají, což je taky super. No, tahle ta čtvrť na tom kopci se mi i relativně líbí, tak uvidíme, jak to tady dopadne dále. No a ty trolejbusy možná, že bychom rozšířili až někam semhle, třeba aspoň k těm tramvajím, že bychom tady udělali nějaký přestupní uzel taky. Když to je zbytečné, protože tam bude metro, tak to metro tady bude jedna zastávka, že jo, semhle, takže metro tady asi bude zbytečný. Teda tramvaj tam bude zbytečná, až tam bude metro, tak jsem to chtěl říct obráceně. Tak, tady takhle uděláme útes. Perfektos. Tak jo. Jak uděláme to nádraží na ty trolejbusy? Mně by se hrozně líbilo, kdyby jsme tady udělali podobný koncept jak s tím autobusovým. Čeká, se tady vypnu asi zatím veškerý přichytávání. Otázka je zaprvé, jak ho budeme orientovat. Já bych ho možná orientoval... jak tam budeme dělat vjezdy, výjezdy, jo? O tohle ty všechny věci se jako nejedná. Blbě je, že pro trolejbusy tady nemáme kruhák, nebo jednosměrnou silnici, co tady máme použitý kruhák, takže my ty trolejbusy budeme muset potom napojit jinudy, ale to je problém budoucího Deimose. Hele, já bych viděl to, že tady takhle uděláme příjezd. A pak bych tady na to udělal takhle... já úplně nechci úplně dělat kolmice. Mně by se hrozně líbilo, kdybych to mohl zase dát pod těma 45. Dáme to pod 45 a jeden dílek vždycky. Ještě taky nejsem si jistý, jak hodně to tam udělat jakoby hustý. Tohle nebude fungovat úplně tak, jak jsem chtěl, tyjo. Já to udělám asi takhle. Jo, to přesně nefunguje tak, jak jsem chtěl. Takže já si tady udělám takhle asi... a jo, uděláme tady takhle pomocnou linku. A teď tam teda nebude 45, bude tam 46, ale to už mě asi jedno. Hlavně, abych tam měl bajvoko stejný mezery, což teď očividně nemám.
Tohle asi sedí. Super, hele, tohle vypadá dobře. Kolik tady uděláme zastávek? 8. Já myslím, že 8 by asi mohlo stačit, ne? Jo, a tady bude ale problém, aby se mi to tam nesnepovalo. Jočky, tady musím dát akorát tu jednosměrnou. Jo, tohle bude dobrý. Tohle bude fajnový. Takže takhle. Čili to nějak daleko není? Já myslím, že jsem to tady měl jeden dílek. Momentík. Kolik to tady bylo? Za 350. Takže takhle. Jinak vzhledem k tomu, že právě toto budování vždycky jste měli nejradši na mých videích, tak jsem se rozhodl, že právě v posledním hodinovém videu budeme právě takto budovat. Tak, tady bych to udělal takhle obousměrné. Tady to určitě uděláme jenom jednosměrný. Ale obráceně, tak. A tady to taky bude jednosměrný, protože tam budou ty zastávky. Takže tady ty autobusy budou přijíždět. Jo, tady tudy budou přijíždět, tady budou najíždět na ty jednotlivé stanoviště, udělal jsem jich 8, já myslím, že to bude stačit. Ono by se možná, je to 10. ještě, ale vešlo, počkejte, zkusme. Zkusme se sem ještě to 10. bude vejít, já si myslím, že by ještě mohlo. Já tady takhle kousek ještě protahnu, počkej, tady dám jednosměrnou. A jo, to vyjde. To vyjde, bude to hezký, ono i kdyby se tam nevešlo, tak já bych tomu asi trošku dopomohl. Tak. Takže je to podobný koncept jako tam, ale ono, co si budeme nalhávat, tenhle ten koncept je dobrý a funguje. Tak jo, teďkom bych tady někam potřeboval ty trolejbusy napojit. Já bych si to docela představil, že bych je napojil semhle. Že bych je napojil takhle semhle, ale on tam asi bude úplně hodně ten svah strmej. Uvidíme, jak to dopadne. Ale nebude. Já bych to rád zahnul na trošku menším kousku. Počkej, ještě jednou. To úplně není ono, tak jak bych chtěl. Jo, tohle vypadá líp. Jo, to je přesně ončo. Tak, tohle je docela dobré. No, potom bych ty trolejbusy rád zase někam tady zpátky napojil. A to asi konkrétně semhle. Tady se mi ještě nelíbí jedna věc. A to je, že vlastně ty trolejbusy budou muset dělat jakoby kolečko. Jak tady mám ty jednosměrný, ale zase ty obousměrný nástupiště budou dělat hrozný brajgl. A co to udělat i obráceně, že bych tady najížděl a tady bych vyjížděl, to by asi možná i šlo, hele. Že bychom udělali takový... Že bychom udělali takovýhle hybrid. To znamená, že tady tyhle ty trasy bych udělal obousměrný. Já se bojím, že to bude dělat bordel, ale vyzkoušet to můžeme, hele. V tom pádě tohle tady otočím. Hele, víte co, za zkoušku nic nedáme, za zkoušku nic nedáme. Každopádně. Tady teda musíme udělat trolejbusovou a... Otázkou je, povžijeme ty trolejbusy tady tím okolo? To bysme asi možná i mohli, že jo? Akorát teda nevím, ty trolejbusová by měla být stejně široká jako ty ostatní. A boudáme to tady budovy v těch zatáčkách, nevím z jakého důvodu.
Já vím, jste bez elektriky, už se na tom pracuje. A víte co, já to nepožinu úplně tou krajní. Já to udělám trošku jinak ještě. Já to poženu spíš tudma a tady nechám tu, co tam byla. Sice mi to teď zbouralo nějaký budovy, ale snad mi to ty lidi odpustějí. Jo, že poženu to vlastně takhle, tudma. Tady doufám, že to nebude dělat úplně velký brajgl. Jediné, co mě hrozně štve, že tohle je obyčejná silnice, že to není jenom pro MHDčko. Jo, já když tak potom něco stahnu ze Steam Workshopu, ale to už vy neuvidíte. Tak, já myslím, že tady můžeme teda udělat první trolejbusovou linku, ještě tady teda uděláme někam depo. Depo se mi fakt jako hodně líbí právě tady hned. Já doufám, že z té druhé strany půjde napojit ještě nějaká trasa. I když víte co, já s ním rovnou možná ještě kousek takhle hejbnu. A tady to ještě trošku okopeme, aby to nějak vypadalo, že jo. Počkej, dáme takhle. Aby to tady nebylo úplně takhle vykůsané. Jo, tady naopak zase to asi nechám. Takhle, to já myslím, že to je dobré. To je takový divně zlomený, že jo, tenhle ten segment. Lepší? Oh, bože, děkuji ti za mluvit mod. Tak, ještě než uděláme tu trolejbusovou linku, tak ještě tady budeme muset udělat jednu takovou drobnost. A té drobnosti se říká přechody nebo nadchody pro lidi. Ty byly tady, ano, super. A mně se vždycky právě líbilo, když jsem ten měl udělaný, že jo, takhle by to mělo jít přesto, ne, doufám. Jo. Jo, že vlastně já to mám takhle nad tím udělané všechno. Je to zbytečně vysoké, já to pak trošku snížím přezmluvit asi, kdyby náhodou. A teď on otázka, dát to takhle do prostředka, když to udělám takhle, přicucne se to, nepřicucne se to. Já jsem chtěl říct, že se to přicucne k obou dvou koncům, ale rozhodně se mi to uprostředka líbí asi víc. Jo, to je dobrý. Takhle si tady s tím trošku smoothitem pohrajou akorát. To znamená, že tady budou ty přístupy k těm jednotlivým stanovištím. To je relativně dobré. Tak, pak jsem to ještě vždycky dělal nějak ještě, že jo, takhle z druhé strany, jestli se nemýlím. Já se na to nádraží tam nechci úplně koukat, ať to není úplně kopie, ale ona to stejně asi kopie bude. Akorát, že tam to je autobusový, tohle je trolejbusový, že jo. Hehe. Jo, hele, dobré, takhle to bude fajn. Tak, zase to tady udělám takhle rovnou dolů. Pak si s tím zase pohybem movitem. Hele, zdá se mi to, nebo tady ta mezera je nějaká větší? To mi asi jenom zdálo. Tady mi to úplně jak nesedí, nevím proč. Jo, lepší. Tak jo. No, tady by to mělo být úplně naproti sobě a úplně to jaksi úplně naproti sobě není a teď taky nevím jako proč. Jakmile s tím mluvitem začnete trošku hýbat, tak ono to začne občas dělat trošku bejkárničky, kterých jste si ani předtím úplně nemuseli všimnout. A myslím, že dobré. Jo, já myslím, že je dobrý. Super. Tak. Tady odtáď bych hrozně moc rád ještě udělal
takovej zahnutej sansourek semhle. Jak prostor je obsazen? Já ti dám prostor je obsazen, až ti bude triko malý. Čekej. Když to teda zvednu takhle kousek jenom. Ježiši Kriste, co to tady toto? Hento? Co to? Fuj. Čekej, tam jsem moc blízko. To se mi úplně moc jako nepozdává tohle, jak to tady teď vypadá, ale... Ono to totiž vždycky udělá stejnou blbost, takže já to udělám asi takhle. Jo, teď to je dobrý. Teďkon, tohle to takhle vemu přizmluvit page out, page up, page down. Tohle zase vezmu page up. A zkusím to tady jenom takhle narovno spojit. Jako ty dva sloupy mě tady iritujou, ale jinak to špatně nevypadá. Tak jo, ještě šoupnu to na ten konec, aby to se to chytlo k tomu chodníku tady. Perfektos! Já tady ještě zkusím trošku dát ty sloupy dál od sebe, aby to líp vypadalo. No a v tom pádě... Tohle kousek vejš, tohle kousek níž a já myslím, že to je dobrý. Ježiši Kriste, co to tady máme za mor? Jo, potřebujeme nastěhovat lidi do města, nejsou zaměstnanci, že jo? Klasika. Tak. Já teda tady rovnou nazónuju nějaké čtvrti pro lidi. Tak, tady máme obytný, obchody. Když tak na to koukám, tak o tyhle ty tady úplně zájem není. Tak já tady místo toho ještě asi hodím takhle tyhle. To bude fajn. Tak, tady zase místo toho hodím nějaký lidi. A tady mi ještě teda chybí nějaký ochodničky, než se ty lidi nastěhujou, aby to tady nějak vypadalo. Aby ty lidi měli nějakou lepší dopravu, že jo, na ty zastávky a tak. Ono byste se divili, ale oni opravdu ty lidi, ty chodníky tady fakt jako hodně využívají. To vám mimochodem můžu klidně i za chvíli ukázat. V nějaký čtvrti, kterou normálně běžně jako dělám tady, nebo už používáme, tak vám to ukážu, kde už jsem tohle dělal, jak to hodně lidi používají, jo, mezi těma baráčkama tady. No, tohle je docela dobré. Tady bych udělal akorát asi zase tenhle ten, takhle jeden kolmo. Jeden kolmo sem, jeden kolmo sem. Jeden někam bajvočko semhle. Tady to klidně můžeme takhle spojit jenom do kříže. Šup, šup. A tady by se mi i líbilo asi jeden ten chodníček udělat... Ten bych tady nějak rád zakroutil. Já se na to asi vypnu. Tyjo, to je docela šupando tohle ale. Nevadí, od čeho máme mu mluvit? To je zvláštní. Já s tím hejbu nahoru dolů, ono se to takhle jenom vlní. Tak to je hustý jako. To nevadí, já to tady trošku teda udělám jinak.
No, teď to je lepší. Teď to není takový sešupando. Akorát, ty kon teda přes ten mluvit, tohle dám kousek níž a bude to fajn. Aby se tam přesně, tohle jsem přesně hledal. Perfektos. Já jsem to nechtěl úplně upravovat ručně, protože by to byl zásah do té krajiny tady. A bál jsem se, že to tady nedokážu takhle hezky vyříznout na to. Že tady to udělám jenom takhle lehce dostracená. Super, hele, perfektos. Ještě to tady takhle vyžehlíme tímhle. No, já myslím, že dobré. Tak, to jsme tady teda lehce spojili takhle ještě. Co bychom ještě možná, Ante, to už asi nahoru spojovat úplně nebudu, ale tady bychom možná mohli. Hele, to ještě udělám tady spojku. Nakonec tady udělám tolik chodníků, že ty lidi ani nebudou chtít MHDčko využívat, vole. Tady jsem úplně zapomněl udělat, koukám chodníčky. Tak tady ještě furt to můžu vylepšit. Aniž bych tady se dotkl nějakých budov. Čekaj, tady to asi kousek šoupnu. Tak. Já myslím, že dobrý. Tak jo. Nějaký lidi nazonovaný máme. Vodu tady máme. Obchody nazonujeme ještě nějaký. Já myslím, že by se to mělo začít ekon stěhovat teda už. Jo, už se tady něco stěhuje a my můžeme jít pokračovat tady v tom našem budování. Tak, co nám tady ještě chybí? Chybí nám tady ještě umístit zastávka metra. Kam ji dáme? Tyjo, já jsem tady docela jako zvoral. Protože má ta zastávka metra tykon tady jako úplně nikde jako pěkně umístěná nebude. Jak jsem totiž tady dal tu vozovnu, tak já tu zastávku metra nemám úplně kam dát, ty kokos. Čekat, metro je tady, kam ji dáme? Že bych tady dal povrchovou? Ona se sem jako vejde, že jo? A my tady ještě i máme tu vyvýšenou. A ono to je vlastně jedno, jestli je vyvýšená pro ty lidi, že jo? Protože přístup je furt spodem. Nebo ji dáme tady? Co tady je za budovy? Tady jsou obytky, ne? Jo, to jsou obytky, takže ji dáme na druhou stranu určitě. Kvůli těm obytným budovám. Dáme tady takhle vyvýšenou, aby to dobře vypadalo, že jo? To je jasný. Tak. Ještě tady takhle kousek šoupnu. Tady ten vlak bude vyjíždět z té hory. A pak tady bude někam zajíždět zase hned dolů. Takže, takhle s tím. A teďkon teda, když tady zapnu ty tunely metra, že chci dělat. Tak, jak my to tady uděláme? Jo, my jsme chtěli tady otať, že jo? Jo. Takže, já to takhle pauznu. Tady to přerušíme a tady žádná zastávka není, to vede až úplně někam daleko. V tom pádě není co řešit, to je totiž ten velký okruh jenom tohleto. Ten malý okruh tady nikdy nemám, ten je až daleko. Ten je tamhle, jak ten vůbec. Ale trvám na tom, že chci, aby to tam vyjíždělo tady z té hory. To bude hodně hustý. Není to úplně tak, jak bych chtěl. Ale mohlo by to být horší. Já bych hrozně moc rád, aby to opravdu tady doslova vyjelo do toho... do té hory. Ale hrozně moc rád bych, aby to bylo jako do toho zatočeného, takhle. Jo, to je dobrý. Ještě to trošku vylepším, ale bude to fajn. Aby to opravdu bylo jako takhle, aby tam nejeli jako do kopce.
Jo. Ještě uvidíme, jak to teď bude dodělat. Tak, kam to mám napojit, teď ale nevím. Tady. No. Mohlo by být hůř. Já bych jako docela rád, aby to tam nějak jako... Jsem nechtěl. Hej, no tak, já potřebuji tenhle ten segment. Aby to tam prostě jakoby nějak navazovalo, jestli rozumíte. No, to je docela dobrý oblouk. Jako trošku mě to štve, popravdě, jo. Ale s tím nic neuděláme. Co kdybych to zkusil zase uhnout do té hory takhle, ne tak prudce. Kdyby se mi podařilo dostat úplně v klidu pod ten tunel, což by se mi mohlo podařit úplně s přehledem. Proč to nejde? Furt je to moc strmý? Prečo? Zkusím tohle zvednout vejš. A ještě to tady trošku zaděláme tou hlínou. To je dobré. A teď ještě, aby mi to tady šlo teda pokračovat, ale. Tak co, nahoru, dolů, dolů. Kam to mám napojit? Tamhle. V tom pádě jako není asi co řešit, že jo? No! Já myslím, že relativně dobré. Tak, teď potřebuji, aby se mi tam ty zastávky metra propsaly. Hej, jako není to úplně ideální, nebudu vám nalhávat, jo? Nebudu vám úplně nalhávat, úplně ideální to není, mohlo by to dopadnout hůř, ale. Tak, teď když tady necháme chvilku to metro jezdit, oni by si tady měli propsat ty linky. Jo, ta linka, co tady končí, tak by se tam, hele, už se tam propisujou, super. No my tam jenom teď uděláme zastávky, že jo. Jakmile se tam úplně dopropíše, ještě je ten druhý směr. Mám tady oba směry, že jo? Mám tady oba směry, hele, mám. Já jenom potřeba, aby tam projela jedna souprava, no jakmile tam ta souprava projede, tak by se tam ta linka měla objevit. Hele, už jede. Pojď mi, hop. Pojď už. Má to musí dopojet až do cíle, že? Jo, protože ona tady jakoby nemá zastávku ještě zatím, že jo? Uvidíme. Ty jo, tohle je velký kusando. Chvilku ještě bude trvat, než se to propí... Hele, už se to propsalo, super. Tak. Já potřebuji tykon zastávku teda přidat tady. A zastávku přidat... Tady. Jsou tam dvě zastávky? Jo, jsou. Měli by tady začít stavět. Tak. Teď ještě přístup k tomu metru, jak my tady uděláme. Mně by se docela líbilo. Že by, protože ty lidi nám tady budou běhat po chodníku, že jo? To my úplně nechceme. Ale co by se mi jako docela dost líbilo, kdyby se mi podařilo... Udělat to nějak takhle? Ještě nejideálnější by bylo, kdyby to byl nějaký hezký obloukoslav.
Jo, ten sloup není výslovně v silnici, to se mi i líbí tohle. A to samý z druhé strany, jenže má ta zastávka není uprostřed, já jsem ji chtěl dát doprostřed, já jsem ji nedal doprostřed. Co je tohle za bordel? No tak to teď nevím, jak to tady ale udělám. A kdo říká, že to musí být úplně stejný? To přece nikde není napsaný, že to musí být úplně stejný, že jo? Krát by se mi to podařilo, ono to totiž nechce dávat úplně ty krátké trasy. Tak. Je, proč to je takhle vysoké tady? Tak to vysoké jsem to nechtěl. Dáme tady tu object high. Tento. Tak. A teď by to mohlo být, ne? Já bych to totiž hrozně moc rád dal už jenom tady dolů. Jo, jenže ono to s tím bude dělat trošku drahoty. Čeká, takhle šoupnu kousek. A teď tyto dva body. Šoupneme takhle zpátky. Já myslím, že dobrý. Jo, nebudu to tady řešit. Jediný, co mě trošku štve, že tady to je trošku jinačí, ale... Jednou toho zde bude symetrický, no. Tady jsem ještě taky mohl udělat ten přístup. Hele, už tady lidi choděj. Už tady lidi choděj. Jak já jsem chtěl ukázat, tak lidi používají ty cestičky mezi těma čtvrtěma, jo. Čekej, kde mám tu jednu takovou hezky udělanou, tu co vám chci ukázat, tam je to fakt jak úplně krásně vidět. To je tady, koukejte, hele jo. Je to jednou mají chodit na autobusy, jo, a koukejte, ale na každém chodníku, kam se podíváte, jsou lidi. Jo, a jsou tady dokonce i části chodníků, kde ty lidi fakt chodí brutálně hrozně moc, protože tady chodí mezi metrem a tramvají. Jo, takže jako opravdu ty lidi to používají víc, než jsem si myslel. Tady taky jo, hele, koukejte mezi panelákama, takže jako fakt je to dobrý to tady mít. Tak, kde jsme to skončili? Ty jo, zase tu čtvrtě můžu najít tady. Tak jo, hele, co dále? Dále tady teda uděláme nějakou tu tramvajovou linku první, teda tramvajovou, trolejbusovou. Mimochodem víte o tom, že trolejbusy byla první, nebo byl první dopravní prostředek, který jsme v této hře udělali? Úplně první dopravní prostředek, který jsme v této hře udělali, byl trolejbus. Kruh se uzavírá. Kruh se uzavírá. Čekaj, tady bych zrovna mohl udělat ten trolejbus v obráceně. Moment. To mě vůbec nerošlo, že tady, když už jsem to tak kvůli tomu hloupě udělal, tak tady to uděláme obráceně, že jo? Tady to uděláme naopak, že budeme jezdit takhle. Tady uděláme zastávku. Tak a jinak tady už to necháme stejně, jak to bylo. Ještě tady bych mohl asi jednu klidně někam lípnout. Víš, tady to je dost na kraji už. Tak. No, teď ty trolejbusy musíme dovízt do této čtvrtě. Tady jakým způsobem? No, ono to bude trošku složitější, protože do té čtvrtě dostat trolejbusy musíme nějak nad zemí nebo pod zemí. Mně by se docela jako líbilo, kdybychom ty trolejbusy tady nějak úplně, jako, úplně odbočili z této čtvrti. Jo. A on tady to převýšení je relativně velký, no. Nejlepší by to bylo asi v těle těch místech někde. A fakt asi budeme muset jít pod zemí, nebo nevím, vidíme, jak to tady vyjde. Co kdybych to tady zvednul nahoru, vyjde to takhle přes silně, hele, vyjde. No a tady bych teda potřeboval ale nějak se dostat úplně, úplně dolů.
a napojit úplně nějakým zázračným způsobem buď na tuto silnici. No jo, na tuto silnici jsem mohl, vidíte to? Jo, a teď už to bude moc strmé. Já tady tomu asi trošku pomůžu. Za prvý tady dám pryč ty sloupy, které už jsou tady zbytečné. A pomůžeme tady tomu tímto kopáničkom. Já bych tady hrozně moc rád udělal nějaký takhle průjezd, jestli rozumíte. Jo, to vypadá docela dobře, tohle. Není příliš strmý, to se ti jenom zdá. No to má problém i s tím svahem strmým přímo jenom z toho dolu? Kurde. To mě trošku teda zkomplikovalo. Tak moment. V tom pádě to ještě musíme pořešit. Trošku jinak. Já tam nechci tu... Kurde. Ježiši, co tam mám za nástroj, špatnej. Já se takhle vemu trošku, aby to bylo trošku mírnější. Tady to převýšení je fakt hrozně obrovský, ale no. Zkusme. Která to byla? To byla tadle. A zkusme dolů. Hele, tohle už mě začíná štvát. Tohle už mě začíná trošku štvát, jakože. Já bych to viděl, že to uděláme nakonec trošku jináč. My použijeme námi velmi oblíbený mod Move It. Protože I like it, move it, move it. Tak. Co teďko, no? Hele, se nejdřív udělám to napojení, jak jsem to tak nějak jako zamýšlel. Což je asi nějak... Takhle. No vidá, to nakonec nebude tak špatné. Tady to by se mi ještě líbilo, akorát takhle víc doprava. A trošku víc nahoru. No a teď bych to tady jenom už spojil. Je to dost kostrbatý, nebudu vám nalhávat. Je to hodně kostrbatý a vůbec ani trošku se mi to nelíbí. Já tady zkusím ještě použít... to je fakt špatný tohle. Dobře, tohle je fakt bad. To je hodně bad. To je hodně bad a to musíme vymyslet úplně, ale úplně jinak. Už asi chápete jak, že jo? Kdyby se mi to mělo terénem přizpůsobit. A teď už to jenom vyupgradujeme.
Jako jo, je to dost ostrý, ale tomuhle tomu se říká, prosím vás, serpentiny. Jo, tomuhle tomu se říká serpentiny. A používá se to běžně na překonání velkých svahů. Je, jak prostor ješ obsat do prkyný ohrady. Jsem nechtěl. Jo, jenže teď ta se bude strmý, ty kokos! Ta hra mě začíná brutálně, ale brutálně víte co. Proč já jsem to neudělal rovnou z nich? Řekněte mi to. Proč já jsem to rovnou neudělal z těch správných? Tak, tady to se odbourám. Tenhle ten bod dáme kousek níž. Tenhle ten dáme zase naopak kousek výš. A zkusíme to konečně spojit. Tak. Serpentíny bychom měli, tak hrozný to úplně není. Tady koukám, že stoupání na tom prvním úseku je větší než na tomhle. Tak, tady to ještě teda trošku můžu takhle poupravit. Já myslím, že dobré. Tak jo, pokračujeme dál, ať to stihneme dneska ještě něco dodělat. Takže tady dáme trolejbusy. Tady teda budeme muset udělat trolejbusový tyhle ty celý ty široký silnice. A tady bych to teda viděl jenom asi takhle na kolečko. Nebo jsem tam mohl udělat točnu. Tak, zároveň tady udělat teda široký trolejbusový silnice, ale tady budu se dát, ale úplně, ne, má to sedí dobrý. Tak, já myslím, že můžeme začít zapojovat. Takže jo. Hele, jeden trolejbus bude jezdit takhle tady. Bude stavět určitě i tady na té široké silnici. Poslední zastávka bude tu. Další zastávka... Ty jo. Já udělám jednu zastávku tady a udělám k ní chodník asi. Asi tam nevíde. Já bych tu zastávku rád úplně někde jinde, ale nevadí. Takže dobře, tam teda zastávka nebude. Tam taky ne určitě. Tak, takhle tu dma. A samozřejmě i zpátky. Kudba se to natáhlo zpátky. Jo, já tady ještě budu muset udělat obousměrnou ulici. Moment, to dělám za chvíli. Tady na tom kousičku, já nemyslím, jí to tam teď ale dovolí dodělat. Dovolí, dobrý. Jo, ta linka by se tam měla přepočítat tou obousměrkou, že jo. Tak. Další trolejbusová linka bude... z této čtvrti. Uděláme takhle dvě. Jednu ještě tady. Tady tu budou mít společnou... A jo, můžeme udělat společnou. Snad to úplně nebude dělat bojdel. Tyjo, tady ta zastávka za tou úplně nesmí být, za tou křižovatkou. Tu takhle šoupnu úmyslně dál. Že to nebude výslovně úplně párová zastávka. Tak. A máme trolejbusy v této čtvrti. Jo, tady koukáme, ještě tady naskákali asi páni semaforové, že jo? Ne, oni tady jenom, jak začíná ta linka trolejbusu, tak se tady trošku stakujou, to bude dobrý. Tak, co na metro lidi? Ty jo, dost lidí chodí na metro, Slava, super.
Ty zatím chodníky nějak lidi úplně teda nepoužívají, teda jako ty lidi. Tady ještě můžeme dát asi teda nějaký obchody, úplně neradávám ty obchody takhle semhle. Protože oni ty obchody potřebují samozřejmě mít nějaký přístup k zásobování, jo. A právě to většinou dopadá špatně, když tam je jenom úzká cestička, ale snad těch pár obchodů nebude úplně vadit. Asi nic dávat nebudu na ten kousek. Koukám, že tady jsem je úplně nedal žádný parky. Dáme tady jenom takhle nějaký parčíky ještě, aspoň občas někde něco. Dobrý. Tady jsem taky parky nedal, jenže tady už to je nastěhovaný. Tak něco kvůli parku zbouráme. Nějaký mini pidi parčík, já jsem tady měl rád takovou, hele, japonskou zahradu, to je přesně to, co jsem vždycky měl rád. To je přesně to, co jsem chtěl říct, že jsem vždycky měl rád. A má tady hned takhle na mě... Protože tady jsou baráky? Tady má být chodník? Jak se tady mohli dát barák, když je tady chodník? Neptejte se, nevím. Tak, japonskou zahradu takhle šoupneme. Myslím, že dobré. Tak, jak jsme tady na tom vůbec s odpadky? Jo, hele, to je něco občas tmavýho, ale jinak dobré. Takže perfektos. Tady jsem ten park přece jenom udělal trošku hezčí. A si můžeme taky nastěhovat lidi. Oni vůbec nemají zájem o ty pracovní nabídky, člověče, koukám. Já myslím, že dobré. Ty jo, koukejte, kolik už tady čeká lidí. To bychom skoro i tuhle tu trolejbusovou linku měli navýšit. Kolik tady jezdí vozidel? 6, tak dáme 8. Tady nám taky něco už čeká dokonce, no vida. A ty to asi budou stíhat, tady jsou 3, tak tam dám asi možná o jeden navíc, o jeden vůz a... Tady už taky něco koukám je, tak tam dáme možná taky zatím o jeden vůz navíc, uvidíme jak to bude vypadat. Tak. No jak tak na to koukám, tak tuhle tu čtvrť už dneska si úplně nestihnem dobudovat, ale můžeme aspoň začít. Tak, víte si jak to vždycky říkám, klasika. Klasika, taková ta nejklasičťovatější. Tady mám bus, koukám pruhy, ale ne na to no. Takže očky, dáme si tady takhle. 2 dílky sem, 1 dílek sem, 1 dílek sem. Uděláme tady dálnici takhle jednoduše. Zase do zatáčky. Tak, máme z toho teďkon vjezdový kruhák. Teďkon tohle schválně takhle ještě odbourám kus. A vezmu teďkon tuto silnici a uděláme tady vjezdovou, tady jednu výjezdovou. A tady druhou výjezdovou. A to by mohlo být. Tak. Teď to takhle odbouráme, vezmeme tady ty jednosměrný dvouporný dálnice a uděláme pic, nebojte, směr potom změním. To je nějak dlouhý, tyjo. To nemá být takhle dlouhé, ale... Tady to je správně. A tady to je daleko. Tady to nefunguje tak, jak má. Tady je něco špatně. Tady jsem nejspíš se mi skliknul, nebo nevím.
Tak ještě raz. To je divný tady, nevadí, já takhle si kousek šoupnu k tomu blíž, ještě jednou to zkusím. Tak. Tady to otočím. No tady to je přesně, jak by to vypadat úplně nemělo, no. Tak, zkusme takto. Tady to vypadá relativně dobře. Tady taky, tak. No, tady tuhle tu silnici, teď takhle kousek ohnu, takhle kousek šoupnu semhle. No a samozřejmě, že to tady jenom napojíme. No, úplně to nevyšlo tak, jak bych chtěl, ale to už se tady takhle s tím pohraje. Ono to tady úplně, když jsem to ohnul, nedělá dobrotu, tyjo. Já to asi budu muset nechat tady ten kus rovnej. A ono to je... Jo, to nevypadá tak hrozně. Fajn, to je dobrý. Tak, co tady s tímhletím? To tady asi bude muset trošku jenom vymazlit. Aby tady úplně nebyl takový divný útes. To tady je dobrý kusando nahoru, ale... No jak jsem říkal, tady už to bude taková ta víceméně klasika, kde za prvý si to tady teda trošku dorovnám. Aspoň tyhle ty části. Tady bych ty čtvrtě rád možná potom i propojil, to ještě uvidíme. Každopádně tady ještě bude určitě takhle tunel někam a tady bude tunel do této čtvrtí těma trolejbusama, to bude takový trolejbusový metro. Ano, právě jsem použil spojení trolejbus a metro, lidi. Tak, tady si úplně nejsem jistý, že se mi to líbí, tak jak to tady je, hele. Já bych to tady možná rád trošku vymazlil a dáme to tady takhle object high a dáme to takhle. Aby tady nebyl takovej přest přes ten krpál. No, tenhle ten tady můžu teď už jenom jednoduše snížit dolů samostatně. No a teď on to tady jenom trošku dovymazlím ještě jednou, jak předtím. Asi rychlejší to bude takhle možná. No, to vypadá good. To vypadá dost good. Tak, ještě tohle tady trošku jenom takhle asi oberu. Ať to tady úplně není takhle hrozně to. No a myslím, že dobré. Máme tady krásný příjezd do této čtvrtě. A já bych teda teďkon viděl, že tady dáme takhle pár obchodních čtvrtí. S tím, že počkej, ještě ne. Nejprve tady musíme dát základní občanskou vybavenost, to znamená nemocnici, to znamená policejní stanici, to znamená hasiče. Proč tam nejdou cvaknout k té policejní stanici? To trošku dáme proti sobě asi, tak. No a jak to tady vymyslíme? Mně by se docela líbilo to tady takhle nějak zahadovat. Já si zvětším ten útes takhle, tak. A tady ještě teda takhle hada kousek uděláme. A tady bych teda viděl, že už udělám
Nějaký takovej Gridoslav jenom? Jo, udělám tady grid prostě už. Jednu čtvrť hold budeme mít trošku víc gridovou. Tak. Tady uděláme už jenom takhle nějaký uličky jednoduchý. Ještě křivě, co? Takhle třeba. Co dál? Ještě možná, že i třeba takhle. A tady bych určitě, víte co, tady udělám jinak. Udělám to takhle, ale nebo je to tady propojený. A to asi naopak bude propojený takhle semhle. A abychom tady pokračovali přesně v tomhletom gridu. Tak bych to viděl, že to ještě udělám asi nějak, aby tady bylo těch 90 stupňů. A tady jako teďko úplně nevím, jestli to takhle chci, anebo jestli to udělám, jo, tady to spojím asi jenom takhle. Já myslím, že takhle dobrý. Tyjo, zajímavá čtvrť. Why not? Tak, rovnou tam teda uděláme ještě ty slíbený trolejbusy. Tam pojedem tady odtaď. Já bych hrozně moc rád, kdyby se mi podařilo dostat se ještě pod to metro. A nebo nad to metro? Já teď ale nevím, tyjo, jak vysoko to metro je. Jo, tak pod něj se dostanu, ale hrozně těžko. To bude těžké. Já vypnu to přichytávání trapný. A já si myslím, že teď jsem nad metrem už. Jo. Na dvou bouma metrama, super. Blbý je, že tuhle tu linku právě budou používat lidi na spoj mezi těma čtvrtima, takže já si myslím, že tady potom budu mít trošku maličko problémy, a to ještě uvidíme za chvíli. Tak, jak my to tady uděláme? Ne, tady to bylo špatně asi. I když jo, udělám to tudma. Tady na konci udělám asi točnu. Jo, tady udělám točnu, jednoduchou. A uděláme tady těm lidem chodničky, aby tady mohli na to metro, jasně. Ono to v tuhle chvíli metro je, protože to jezdí zemí, že jo, ale to je jedno. Tak, aby se mohli chodit, tak jim tady ještě akorát potom uděláme chodničky. Tak, máme všechno párový, super. Ježiš, to přichytávání mě někdy tak irituje.
Tak jo, hele, myslím, že tohle je dobrý. Že takhle máme asi víceméně hotovo. Tohle tady ještě kousek popušoupnu, ať to nějak vypadá, super. Dostal jsem svého slibu, máte tady hodinový speciál. Udělali jsme dneska, troufnu si říct, dost práce a já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Mějte se krásně, čau čau, ahoj.